Nic nie ma. No sam do prdele, jo, děkuji. Za Maroko, všichni za Maroko. Hej, vy kurvy! Se nám je strach do piči, to vykropíme, kámo. Já nechcem cigán. Co? No, Tolik cigáňů. my umíme zpívat. Tam ty gadže, ne? Tak pojď sem, já tě vážně milujem. Nevím žít už bez těba, lebo ty jsi jediná.